Dane! Dáš to? Dane, to je jak v těch akčních filmech, vole. Děky! Pomaličku. Bereme tě. To je jako Tango a Cash. Ale si dozadu někam, prosím tě, jo? Nebo dopředu. Nebo úplně dopředu. Dozadu, to je lepší. To by bylo dobrý, ale nemůžu klapat. Dáme dozadu, prosím tě. Podle mě sedí. Víš taky? Jo! Počkej, pomalu, ale, pomalu. Utopíte. Počkej, vidíš? Co mám dělat? Dám se dozadu. Počkej, ono se to potápí. Co mám dělat? Držet. Kejmle. Držet. Já držím. Když se najde. Já nemůžu jít po vodu, já mám u sebe hodně věcí. Co mám dělat? Dělej. Nic. Dívej! Debile! Ty říkáš, že mám u sebe hodně věcí, ty vole. A že jsem mu z toho mordu do palice. Bota.